Zdravíme všechny fanoušky klubu FC Hradec Králové. Od tohoto pondělí jste měli možnost zasílat své dotazy na zástupce vedení klubu a dnes se dozvíte odpovědi. Takže dovolte, abych zde přivítal pana místopředsedu představenstva pana inženýra Richarda Jukla. Dobrý den. Dobrý den. A předsedu představenstva pana doktora Staňka. Dobrý den. Dobrý vám. Den. Můžeme rovnou se vrhnout na otázky. První skupinka dotazů se týkala situace okolo trenéra A mužstva, takže vyberme třeba dotaz od Jiřího. Dost dobře nechápu, že se vedení klubu nepodařilo sehnat trenéra zvenku. V dané situaci je to nezbytnost. Je to jen pohodlnost a nezodpovědnost funkcionářů, nebo nikdo do Hradce Králové prostě nechtěl. Dále se ptal třeba Láďa Hampl. Myslím, že bychom si zasloužili najmout nového trenéra, který snad přinese nové poznatky a kluky vyhecuje k bodům, zároveň k záchraně ligy v Hradci. Takže já se vás zeptám, abyste nějakým způsobem okomentovali tu situaci okolo trenéru, případně se podívali do budoucna, jak je to s trenéry na lavice A mužstva zamýšleno. Tak možná tohle odpovím já. Rozhodně nesouhlasím s tím, že by to měla být pohodlnost, nebo že by do Hradce nikdo nechtěl. My jsme měli vytipováno, sice jsme byli v šibeničním termínu, ale vytipováno 6 trenérů, které jsme oslovili. Ale bohužel ty trenéři buď to byli vázaný smlouvou, anebo nemohli v daném okamžiku nastoupit k nám. Jak říkám, byla to velmi krátká doba, kdyby se to možná řešilo v reprezentační pauze, kde bylo 14 dnů, bylo by to jednodušší, nicméně není to o tom, že by ty trenéři k nám nechtěli. Všichni trenéři, s kterými jsme mluvili, je to potěšilo ten zájem, ale bohužel nebyli schopni v tomhletom okamžiku akceptovat naši nabídku. Nicméně my samozřejmě tu situaci budeme řešit, vyhodnotíme si po podzimu stav, jaký máme a budeme muset tu otázku trenéra vyřešit, protože, jak všichni jistě víte, Bohuš Pilný nemá požadovanou licenci, totiž on nemůže trvale působit u A mužstva jako hlavní trenér. Mm-hmm. A doktor Staněk, budeme tam to doplním. Já si myslím, že jsme to vůbec nepodcenili, tu situaci, že Richard Jukl udělal pro to maximum, aby sehnal opravdu odpovědajícího trenéra, ale skutečně tak, jak tady komentoval, ta část časová byla natolik klíčová, důležitá pro rozhodování těch zájemců, že prostě jsme se nemohli na ničem dohodnout. Takže opravdu jsme udělali pro to maximum a ten výsledek je vlastně výsledkem kompromisu toho, že jsme chtěli, aby to byl kvalitní trenér, aby to byl někdo, kdo nás trochu zná a pokud se nepodařilo se na někoho zvenku, tak si myslím, že to je naprosto dobrá volba. Mm-hmm, díky. Pojďme dále. Další skupinka dotazů se týká okolo hráčů. Vyberme třeba dotaz Vladimíra, který nám napsal, že by upřednostňoval hráče z vlastní líhně, a to především z úspěšného dorostu. Další dotaz od Jakuba, například není lepší hrát s odchovanci a hráči, jenže bojovali první ligu, případně jaká je spokojenost hráči, kteří byli koupeni v letním přestupovém období. Někteří na ligu nemají. Poprosil bych o komentář. Tak my jsme už před 2 lety se vydali cestou toho, že jsme kompetence v tomhletom rozvoji na sportovní úsek. Já jsem se vždycky snažil těm trenérům jít maximálně vstříc s tím, že jaký hráči požadovali v daných možnostech, který náš klub má, ty se přivedli. To, jestli se má hrát s odchovanci nebo ne, samozřejmě vždycky budeme radši, můžeme hrát s vlastními hráči, není to tak finančně náročný, ale musíme si uvědomit to, že ne každý hráč, který z naší líhně projde, má to odpovídající kvalitu. Vždycky musí být to okyčení i zvenku. V tomhletom případě, jestli ta otázka směřovala k úspěšnému dorostu ročníku 92, tak ten ročník sice vyhrál přeborníka republiky, ale vyhrál to dílem kolektivního výkonu, ne individuálního. Je to i vidět na tom, že v podstatě zůstali tam Koubek v Ačku, zůstal tam Holeš a to je všechno. Co se týče ještě těch posil, které se přivedly, znovu říkám, vždycky se snažíme udělat maximum pro to, aby jsme vyhověli trenérům, sportovnímu úseku, který hráče oni si vytipují a naším cílem a úkolem je, aby jsme byli schopni ten přestup nebo hostování realizovat. Přiznám se, že já nejsem ten, který ty hráče vytipovává, já už jenom realizuju ty koneční fáze příchodu. Mm-hmm. Pane doktore Staňku, bude k tomu nějaký To, že skutečně ambicí vedení není to vybírat konkrétní hráče,
My máme, náš úkol je zabezpečit materiálně, technicky, ekonomicky, možná po té sportovní stránce chod toho klubu, ale určitě ne vybírat hráče. Ta kompetence byla jasně dána, když si vybíral trenér, nikdy jsme do toho nezasahovali, šlo nám to naprosto nefér, protože bychom opravdu zasahovali do kompetence někoho, kdo má potom řídit výsledky a má taky za něj být zodpovědný. Takže samozřejmě proto to není alibismus, ale proto zůstává vše vždy na tom trenérovi. Díky. Michal se ptá, dobrý den, jsem věrný fanoušek Hradce Králové a mám dotaz, jestli přijdou ještě nějací noví hráči, nějací třeba, kteří mají zkušenosti. Děkuji za odpověď. Tak samozřejmě my čekáme na to, s čím přijde sportovní vedení, protože v této chvíli se přestupy realizovat nemohou, může se zimní pauze a my uvidíme, jak si budeme stát a já pevně doufám, že nějaký body uděláme a když vidíme ten spodek tabulky, jak je vyrovnaný, tak pokud budeme aspoň minimální šanci toho, že budeme bojovat o to, aby jsme prvoligovou příslušnost zachovali, tak zkušené hráče přivez budeme muset. Mm-hmm. Další otázku dostal Fanda FCHK, ten se ptá, proč nechytal Tomáš Koubek, nedostal důvěru nebo něco udělal špatně? Tak to jsou otázky spíš opravdu na trenéra nebo na sportovní úsek, nicméně mě bylo zdůvodněno to, že Tomáš určitě nic neprovedl. A naopak si myslím, že Tomáš v současné době na sobě pracuje velmi dobře i s blížícím se šampionátem U21, ale prostě byly zápasy, ve třech zápasech dostal asi 10 gólů, jestli se nepletu, a trenéři argumentovali tím, že musí něco změnit, zkusit jakém, ale neznamená to, že by Tomáš měl zavřené dveře do základní sestavy. Dobře. Doktorský, přezdívka Doktorský nám poslal tento dotaz. V poslední době je cesta pro zkvalitnění kádru příchod zahraničních akvizic, které jsou mnohdy levnější než hráči třeba i z naší druhé ligy. Proč v tomto hradě zaostává? Nestálo by za to angažovat nějakého kvalitního skauta, který umí dobře cizí jazyky a bude se snažit hledat takové posily? No. Tak nejsem si jistý, jestli je to cesta levnější. To asi ten, kdo se na to ptá, nezná poměry, které v současné chvíli jsou na trhu, protože určitě to, co nejsou levnější hráči. Víme to z vlastní zkušenosti, jsme přiváděli kluky z Bosny nebo i ze Slovenska. Zářný příklad je ty Dukla Praha, sice přivede kvalitního útočníka, ale ten útočník opravdu není levný. A trošku to popíralo by to naši filozofii, že chceme hlavně našim hráčům dávat příležitost. A kdybychom to zacpali, ten kádr cizincama plus Čechama, ale ne od nás, tak by naši odchovanci neměli prostor se zviditelnit. Já to naprosto doplním, protože filozofii FC Hradec Králové už poměrně dlouhou dobu je to, že dává prostor právě odchovancům z vlastní juniorské líhně a podobně. Proto taky konec konců jsme rádi, že máme centrum Bavlna, kde se taková líheň tvoří, takže bylo by asi od nás nefér, kdybychom připravovali kádr pro to, aby potom u nás neměli uplatnění. Takže naprosto jasná filozofie, dlouhodobá, naprosto stejná filozofie je to, aby prostor dostávali zejména naši odchovanci, naši hráči. A my tou cestou, že bychom vybírali hráče prostě v zahraničí, spíš jdeme na to opravdu na to okysličení, jak tam ten dotaz byl tuším takhle postaven. Takže jako není to o tom, že bychom postavili tady celou jedenáctku prostě ze zahraničních hráčů. Dobře, pojďme dále. Ropino se ptá, jak byly využity peníze za přestup Václava Pilaře? Tak ty peníze byly využity poměrně slušně. My jsme se podíleli nebo podílíme se na výstavbě tréninkového centra mládeže na Háječku, kde bohužel někteří odpůrci nám do toho neustále dávají námitky a ten stav věcí běží, co se týče stavebního povolení. To znamená, my jsme spolufinancovali nebo budeme spolufinancovat šatnový prostor pro žáky a využilo se to proto, aby jsme zachovali věci v podstatě stejný rozpočet ve druhé lize, kdy jsme chtěli postoupit a když chcete postoupit, tak ono to sebou nese i zvýšené finanční náklady, takže ty peníze a prostředky z Vaška byly využity tady na tyhle účely. Mm-hmm. Asi, že nám to opravdu pomohlo jako vyrovnat klubový rozpočet, takže to bylo to klíčové a rádi bychom si promítli ty prostředky do toho nového tréninkového centra, abychom opravdu využili maximálně výsledky jednoho z našich hráčů pro další mladší hráče. Jasně. Milan má otázku přímo na pana inženýra Jukla. Není na čase dát prostor někomu jinému ve vedení klubu a zda celé představenstvo neuvažovalo o svojí rezignaci. Hráči přeji hodně štěstí a pevné nervy v boji o udržení první lize.
Tak já samozřejmě chápu, některé fanoušky jsou nespokojený s tím, že neustále jsme v první, ve druhé lize. Nicméně ten chod klubu není jenom o tom, jestli nám A tým bude hrát první ligu nebo druhou. Je to souběh věcí, které se musí zajistit a v podstatě kromě toho, že sportovně se nám nedaří, tak ten klub jako takový běží. Nemá finanční problémy, nemá materiální problémy. V podstatě je to stabilizovaný klub, který se po určitým časovém období podařilo dostat do takové roviny, v jaké je. To, že to sportovní stránka nám pokulhává a sportovní stránka, myslím, u A týmu je dána několika faktory. Samozřejmě je to o tom, jestli máte kvalitní zázemí pro ten fotbal, což u nás stadion chybí a ten nám bude chybět ještě nějakou chvilku. My se v podstatě potácíme jakoby bárkou po vodě, kdy jsme lehce zranitelní a je to vidět. Prostě není to ještě ten tým, který by mohl, nebo ten klub, který by mohl stabilně hrát první ligu, protože nám chybí to zázemí. Ale nemyslím si to, že by to vedení, včetně představenstva, pracovalo špatně, protože ten klub opravdu v dnešní době, kromě toho, že nemá výsledky sportovní u A týmu, tak pracuje na kvalitní úrovni. Možná doplním, myslím, že přesně ta otázka směřovala možná víc na ten sportovní výsledek, než na to, jak funguje klub, protože klub je v podstatě běžná akciová společnost, má svoje pravidla, máme tu nějakého vlastníka, což je město, máme tu samozřejmě nějaký rozpočet, který je napnutý a smyslem naší práce vedení klubu je nejenom kromě toho, že máme zabezpečovat herní výsledky, ale také starat se o chod té firmy, to znamená schánět prostředky finanční, stabilizovat rozpočet, starat se o to, aby nejenom ten A tým, ale celá vlastně mašinerie fungovala, takže to je poměrně široká otázka našich úkolů a já myslím, že Richard Dukl ty úkoly zvládá výborně s tím, že my samozřejmě jako vedení klubu mu dáváme naprostou podporu, protože tu práci podle našeho názoru odvádí velice dobře. Takže ta otázka skutečně není jenom o tom výsledku, ten se nám také nelíbí, jsme nespokojeni, nicméně společnost jako taková je zdravá, dokonce máme certifikáty ISO, což si myslím, že na sportovní klub je unikátní, nedávno proběhl tady městský audit, taky naprosto bez problémů, takže opravdu za společnost musím říct, že odvádíme aspoň za našeho názoru dobrou práci. Mm-hmm. Pojďme dál, kdo v klubu má na starosti oslovování nových partnerů? Kolik procent rozpočtu tvoří finance od sponzorů, pokud by to šlo vyjádřit bez městských společností? Takovou otázku nám položil Krištof. Tak vás poprosím o odpověď. Tak oslovování partnerů ve své podstatě má na starosti představenstvo. Samozřejmě největší tíha leží na mě, ale neznamená to, že všechny prostředky scháním jenom já. Podívejme se na tom představenstvu společně. A my sice jsme městský klub, ale v porovnání s jinými kluby, tak nejsme nějak, nevybočujeme z nějakého standardu ve všech klubech, byť nejsou majetkově účastní město, tak ty prostředky jim dávají a u nás, když nemám to přesné číslo, ale nějak pohybuje se to mezi 35-40% dotací na chod klubu, ale to je včetně nájmu, včetně dotací na správu údržbu, protože my jsme převzali sportovní areál tady Malšovického stadionu po správě nemovitostí a ušetřili jsme 3,5 milionu korun oproti tomu, za kolik to dělal v minulosti správa nemovitostí, takže my v tomhle směru i šetříme klubu městu peníze. A samozřejmě ta situace kolem sponzorů není jednoduchá, ale že bychom měli my napojené firmy na městské, tak výjima podle mě tepelné hospodářství v klubu není jiný partner, který je napojený významně na město. Já to skutečně doplním jenom dvěmi větami. Je to tak, že vedení klubu má v podstatě rozložené síly v tom, aby posouvalo partnery. Každý má nějaký okruh, který může oslovit. To je určitě pravda a je konec konců zřetelné, že jenom z toho rozpočtu města bychom asi nemohli fungovat. Mm-hmm. Pojďme dále. Čeky nám zastal sérii otázek a budu se též týkat představenstva. První z těch otázek je následující. Jak často se představenstvo klubu schází a jak často řeší běžné provozní věci klubu? Možná pana Staňka? Možná otázka
se začnu já, to odpovědí. Scházíme se minimálně vždy jednou za měsíc. To je naše předsevzetí, abychom tak činili. Ale jsou skutečně měsíce, kdy se scházíme někdy i dvakrát, třikrát do týdne, protože jsou to ty mimořádné situace, kdy opravdu není příliš mnoho času na to, abychom odkládali až na nějaké řádné zasedání představenstva. Opravdu operativně fungujeme velmi, myslím si, dobře. Ten tým pětičlenný není tak těžké dát dohromady svolat. Máme tam poměrně zajímavé členy, že, kteří opravdu rozumí buď sportu nebo prostě vůbec fungování firem, takže myslím, že to funguje dobře. Za mě jako předseda představenstva jsem shodem představenstva teda velmi velice spokojený. Takže ta operativa je prostě na místě. Není to jenom jednou měsíčně, ale je to vždy minimálně jednou měsíčně. Mm-hmm. A druhá otázka. Musí nad každým rozhodnutím představenstva panovat nadpoloviční většinová shoda, či má v nějakých věcech někdo určené pravomoce jako oprávněná osoba, která za dané odvětví plně zodpovídá a je v její kompetenci rozhodnout? Možná opět asi na vás. My jsme se úplně na počátku našeho funkčního období jako představenstvo dohodli na tom, že bychom chtěli mít na všech bodech 100% shodu. Čili není to ta nadpoloviční většina, že bychom se vzájemně přehlasovávali a vzájemně se šponovali 3-2, to určitě bychom rádi toto opustili, protože to není úplně fér. My opravdu chceme mít 100% jistotu, že to naše rozhodnutí je naprosto konsenzuální, takže opravdu na 99%, pokud se nejedná o nějaké marginální věci, technické věci nebo prostě o nějakou spíš jako operativu, tak na těch zásadních věcech chceme mít vždy 100% hlasů. To znamená, že všech 5 členů musí souhlasit s tím návrhem, který je na bodu programu zasedání představenstva zařazen. Takže to je asi naše odpověď na otázku, jak funguje představenstvo. Mm-hmm. Další doplňující otázka, též se týká představenstva. Kdo jednotlivé členy představenstva do funkcí navrhl a schválil? Tak ta je jasná odpověď, jelikož tady je 100% vlastník, kterým je město, tak samozřejmě 100% to navrhuje město jako vlastník, vždy na valné hromadě. Stejně tak má, kromě toho, že nás, nebo tehdy nás město nominovalo jako zástupce do představenstva, tak nás samozřejmě stejným způsobem může odvolat, to znamená každou valnou hromadu, což je vlastně rada města, pokud to vezmu přeneseně, může představenstvo být odvoláno, případně obměněno. Je to tím, že vlastník si jako vlastník chová a má právo měnit osazenstvo vedení klubu představenstva. Mm-hmm. Čaky má ještě další otázky, takže pojďme dál. Propagace a prezentace klubu je hluboko pod úrovní moderního ligového klubu. Jaký je na to váš názor? Možná poprosím o oba komentáře. Tak, já když porovnávám, porovnáváme to, co můžeme porovnávat, a to je v dnešní době Synotliga, nebo když jsme byli ve druhé lize, tak s tím nesouhlasím. Já myslím, že propagace v klubu je celkem slušná. Ukázali to i výsledky, když jsme byli ještě v předloňském roce v Kamerunské lize. Letošní sezóna ještě nebyla vyhodnocena a skončili jsme mezi prvními 8 týmy, co se týče propagace a komunikace. Ať co se týče webových stránek, akcí, které klub pořádá, propagace na venek, zkrátka všech věcí, které ten klub zajišťuje a je schopen udělat, tak jsme byli v první polovině tabulky, na rozdíl od sportovní stránky. Takže v tomhle tom bych nesouhlasil a opravdu to už vidím, jak se chovají jiné kluby dneska v Synotlize a co děláme my, tak si myslím, že znova do té první poloviny budeme patřit. Pokud se to někomu zdá, že to je málo, tak potom asi i ta Synotliga nedělá všechno, co by měla. Na druhou stránku, když vidíme čísla, která dneska ukazují sledovanost a zájem diváků v Synotligu, tak asi ta úplně pravda nebude. Mm-hmm. Pan doktor Staněk. Já si mám co doplnit, opravdu si myslím, že tady děláme, co můžeme a odpovídá tomu skutečně ty výsledky, které tady pojmenoval Richard Jukl. Za mě ty webové stránky jsou naprosto přehledné, máme tam co nejvíc aktualit, které jdou, našim partnerům týdně chodí newsletter, který vlastně zhodnotí tu činnost za předchozí týden, takže i ta péče o partnery je v tomto smyslu velice dobrá, staráme se, snažíme se jim nabídnout i nějaké alternativní programy v rámci prostě propagací, takže já si myslím, že tady děláme opravdu jako co je možné dělat a jestli jde o to, že bychom vylepili po Hradci desítky billboardů nebo měli rádiospoty, já nevím, jestli by to přineslo nějaký zvláštní efekt. Mm-hmm. Dále, nebo další palčové téma je stadion. Máte již definitivní stanovisko ohledně příští sezóny s FAČR, kdybychom se nějakým zázrakem ještě dokázali zachránit, povolili by nám hrát na nynějším stadionu?
Definitivní stanovisko můžeme dostat ve chvíli, kdy uchováme příslušnost po sportovní stránce a ve chvíli, kdy přijede komise a ten stadion si vyhodnotí. My samozřejmě jednáme už dopředu s komisí pro stadiony v rámci FACHRu ohledně toho, pokud bychom měli hrát v dalším ročníku Synod ligu, co musíme udělat pro to, aby jsme ji hrát mohli. To se týče technického zabezpečení. Tentokrát už by toho nebylo nějak moc málo, bylo by to naopak hodně, ale my spíš čekáme na stanovisko FACHRu, aby nám řeklo konkrétní kroky a cíle pro to, aby jsme tu licenci dostali. Mm-hmm. Poslední ze série otázek od Čekyho. Evidujete v nějakém blízkém či méně více vzdáleném časovém horizontu nějakého zájemce, který by chtěl majetkově vstoupit do našeho klubu, aby nebyl 100% v majetku města? Možná pana Staníka? To je otázka skutečně velmi složitá. Neevidujeme žádného zájemce, mohl by ho evidovat pouze vlastník, což je město. Pamatuju si ještě doby, kdy jsem působil v radě města, tak se tu a tam nějaký zájemce o stadion, respektive o klub objevil, ale vždycky byly takové ty marné pokusy a ono skutečně jako svěřit ligový klub, anebo vůbec celý klub a celé zázemí prostě někomu, kdo přichází s nějakými neúplně podloženými informacemi nebo podloženými záměry, není úplně jednoduché. Takže na vlastníka samozřejmě ten dotaz by byl asi správnější než na nás, ale musím říct, že najít dneska v dnešní době skutečně zájemce o klub, sportovní klub, o fotbalový klub, podle mě to je opravdu unikátní a pokud by se něco takové podařilo, tak by to bylo skutečně spíš asi štěstí než nějaká propracovaná činnost, protože opravdu ta finanční stránka je zásadní a podívejme se vůbec do České republiky, jaká vlastnická struktura některých klubů, jakým způsobem je provoz zajišťován a možná bychom se na to mohli odpovědět tímto způsobem. Já to doplním ještě. Ano. Já si myslím, že opravdu to není jednoduchá věc. My jsme se v minulosti snažili, jednalo se konkrétně s několika partnery, ale ta ekonomická situace a vůbec rozložení i ty firmy v České republice dnešní podstatě mají ve velké míře spolúčast zahraničního kapitálu. U nás je problém, a co já vidím asi největší, že my v této chvíli nemáme odpovídající stadion, nemáme tomu vlastníkovi nebo tomu potenciálnímu vlastníkovi co nabídnout. My mu můžeme nabídnout kvalitní základy, co se týče mládežnické základny, to je ideální, tam si myslím, že patříme ke špičce první ligy nebo vůbec všech týmů v České republice, ale to třešnička na dortu, to je ten stadion, který má zázemí pro to, aby stabilně hrál důstojně Synod ligu, tady není. A ten majitel nebo ten vlastník, který by mě chtěl a měl vstoupit do této společnosti, tak to musí být provozovatel, protože musí mít nějaký domeček, kde může tu svou filozofii rozvíjet a ten my v této chvíli nemáme opravdu. Dobře, pojďme dále. Libor Musil nám zaslal tento dotaz. Dobrý den, chtěl bych se zeptat, jestli jste v kontaktu s panem Plíškem, jak je známo, tak zakládá školu pro fotbalisty v Bosně. Jestli by to nechtěl využít této možnosti ke koupi nějakého zajímavého hráče k posílení mužstvu. Děkuji za odpověď. Tak já jsem s trenérem Plíškem celkem v kontaktu, určitě během podzimu jsem se s ním asi třikrát sešel. Jednou teda to byla příležitost smuteční, když jsem šel pan Hrdlička, ale předtím jsme se asi dvakrát nebo třikrát potkali taky o tom, že zakládá akademii, vím, nabízel mi možnou spolupráci, kterou samozřejmě budeme chtít třeba využít, ale po zkušenostech z minulosti víme, že asi by nemělo cenu sem přivádět víc jak jednoho hráče z Bosny nebo z těchto krajin, protože ve chvíli, kdy už jich je víc, tak to není to pravý ořechový. Vidíme to dneska na Emirovi, ve chvíli, kdy tady zůstal sám, tak jeho výkon šel rapidně nahoru a myslím si, že tahle cesta je správná, že my přehršel cizinců a hlavně s touto národností by asi nebyl úplně ideální. Mm-hmm, dobře. Tomáš Brixí, další, který nám zaslal svoje dotazy. První je pro předsedu představenstva pana Staňka. Jaké máte zkušenosti s fotbalem? Hrál jste ho někdy a myslíte, že mu rozumíte? Co říkáte jako právník na výkony rozhodčích na hřišti a na individuální výkony hradeckých hráčů, zejména těch, kteří do Hradce přišli před touto sezónou? Protože jsou to dohromady tři otázky, takže první, jaké máte zkušenosti s fotbalem? To je celá opravdu série otázek. Zkušenosti s fotbalem s tím vrcholovým mám zhruba 5 let jako předseda představenstva FC Hradec Králové. Fotbal jsem nikdy nehrál. Jestli mu rozumím, ta otázka není možná úplně na místě v tom smyslu, jako na moji pozici předsedy představenstva. O to jsou tady samozřejmě profesionálové,
ale kteří tomu rozumí mnohem líp a na jejich doporučení představenstvo, včetně mě, dává. Takže pro mě je funkce člena představenstva, předsedy představenstva opravdu prací pro ten klub, pro tu společnost. Takže neočekávám asi, že ta odpověď tatele uspokojí. Fotbal jsem nehrál, nicméně mu mimořádně fandím a doufám, že v tom zůstanu dál, aspoň v této pozici spokojený, že FC Hradec Králové bude dávat takové výkony, aby uspokojoval mě i pana tazatele Brixiho. Ano, to máš Brixi se ptal. Druhou otázku měl, co říkáte jako právník na výkony rozhodčích? No to je velmi těžká otázka, skutečně někdy takzvaně rozum zůstává stát na tom, co se odehrává, probíhají tu různé kauzy mediálně velmi sledované, potom ty výsledky jsou takové plytké, mnohdy bych řekl, že se zametají kauzy pod koberec, není to úplně asi to pravé ořechové, samozřejmě to je spíš otázka možná na vedení nikoliv FC Hradec, ale na vedení Sinot ligy, jak se s tím vypořádává dál. Já k tomu mám akorát tolik, že se myslím, že všechno je úplně v pořádku a že tady by se měl určitě zaměřit vedení Sinot ligy na činnost rozhodčích a vůbec na jejich výkony a výsledky, zejména v některých zápasech. A poslední z té trojice otázek byla, co říkáte na individuální výkony hradeckých hráčů, zejména těch, kteří do Hradce před touto sezónou přišli? Tak já zastávám skutečně filozofii klubu, že bych rád, aby ten klub fungoval hlavně na té bázi těch našich odchovanců. Takže pro mě možná ty příchody jsou skutečně jakýmsi okysličením, bylo to někdy v tom dotazu před tímto dotazem. A myslím si, že má to být jakási, jako asi skutečně jenom jako výjimka, než aby to bylo pravidlo. Pro mě bylo lépe, kdybychom se dokázali vychovávat naše hráče na našich farmách a našich těch klubech pro juniory a v těch vlastně nižších soutěžích. Díky. A pan Brixi zaslal otázku i na pana Jukla. Někteří hráči mají dle rozhovoru trenéra Pilného v médiích problémy se životosprávou. Co s tím vedení dělá? Myslíte, že současný kádr snese prvoligová měřítka? Tak jsou zase dvě otázky. Já odpovím na tu první. Co se týče životosprávy, tak samozřejmě nějaký problém se tady vyskytl, ale není to problém, že by se to týkalo celého podzimu. Byl to jeden případ, který trenéři řešili, přišli za mnou s nějakým návrhem pokut a trestů, který my jsme akceptovali, provedli jsme to, ale my nejsme ty, aby jsme nad těma hráčama, jsou to profesionále, aby jsme nad něma drželi stráž. Musí si to lidé trenéři, protože ve chvíli, kdy někdo poruší životosprávu, tak se to automaticky musí projevit i na hřišti a v té jeho výkonnosti. Takže my spíš už jsme jenom vykonavatele toho postihu, co jsme ostatně i provedli a pokud jsme těm hráčům uložili a měli v tom i nějaký snížení platu celkově, takže pro ně to byl celkem významný postih. A ta druhá otázka zněla, že jestli ty hráči mají nebo nemají prvoligovou úroveň. Já znovu opakuji. Já nejsem ten, já se snažím těm trenérům splnit veškeré požadavky pro to, aby tu práci mohli vykonávat na 100%. To znamená, oni si ty hráče vytipují, oni je znají, oni s nima pracují a oni by měli sami posoudit, jestli na to mají nebo nemají. Ne vždy se to povede, to s tím souhlasím, protože nikdy nemůžete vědět, jestli tomu danému hráčovi sedne taková ta chemie, jestli do toho musta zapadne, jestli ty výkony bude podávat stejně dobrý, jako je podával v tom klubu, z kterého přišel. A je to ostatně vždycky 50-50, protože když vidíme Davida Vanečka, který k nám přišel, předtím každý půl rok hostoval v nějakým jiným klubu a nikde se neprosadil, přišel do Hradce a najednou začal střílet góly a pomohl nám vykopat Sinot ligu, tak všichni byli nadšený, že konečně máme útočníka a to, že za půl roku ty stejní trenéři nebo ten stejný sportovní úsek, aby to nebyl jenom trenéři, ten stejný sportovní úsek přivede hráče, který hold nejsou adekvátními posilama, tak bohužel ta vyváženost tam je. Ale znovu opakuji, vždycky to ty trenéři a sportovní úsek dělá a doufám, že bude dělat s cílem toho nejvyššího, aby byl ten úspěch kolektivní a tomu týmu se dařilo. Děkuji za odpověď. Jdeme do finiše. Předposlední dotaz nám poslal pan Cejnar. Nebojí se pan Jukl změny kurzu politiky vedení města Hradce Králové, když koalice opustila ODS, největší podporovatel hradeckého sportu v Hradci Králové. Přece jen klub je vlastně městem a může tak přijít o podporu. Možná
poprosíme o vyjádření oba dva přítomní. Tak já už jsem to i v některé otázce řekl. Já myslím, že nemělo by to být stavěné na tom, že se mění politická garnitura a tím se změní postoj vlastníka k tomu klubu, protože opravdu dneska, a mluvím se všema klubama v Synotize i ve Drojlize, ve všech klubech je podpora měst celkem markantní. Bez podpory měst se by dneska sporty jako fotbal, hokej, basketbal nemohli dělat na vrcholové úrovni, protože ty peníze z podnikatelské sféry nejsou. Takže obava, já myslím, že město hodně zůstalo pohromadě. To, že odešla z koalice ODS, já nemůžu hodnotit, já musím jenom konstatovat, že ať tam byl kdokoliv, dělám tady v tomhle klubu 10 let, tak ať byl ve vedení města kdokoliv, tak ten sport podporoval. A já se to strašně vážím, protože kdyby to nebylo, tak jsme to před 10 lety tady mohli zavřít a dneska ani za těch 10 let bychom si nepomohli možná do krajského přeboru. Takže za to patří dík a já věřím tomu, že i to nové uskupení Hradecké radnice, jak to tady bylo nazváno, bude tomu sportu fandit a bude ho podporovat. Tak já zase doplním, já skutečně věřím v to, že nějaká změna kurzu, politického kurzu, případně uskupení jiné koalice, než byla dosud, nebude mít vliv na zachování podpory vrcholového sportu v Hradci Králové, protože samozřejmě víme, že to není jenom o tom A týmu, o tom, že se tady hrajou velké zápasy v neděli nebo v sobotu, ale je to samozřejmě o podpoře toho klubu jako takového, to znamená celého celku i mládeže. Věřím tomu, že opravdu ta změna nebude mít vliv na změně kurzu, to znamená třeba nějakém oslabení finanční podpory nebo vůbec snahy prostě s tím klubem nějak nekomunikovat. Je to přece jenom vlastník a vlastník se musí chovat zodpovědně, takže předpokládám, že v tom bude pokračovat. Předpokládám také v tom, nebo to, že bude muset řešit vlastník i nadále prostě ten stadion, protože bez toho ten fotbalový klub, a nejenom fotbalový klub, ale fotbal jako takový v Hradci prostě bude mít vždycky trošku handicap než jinde, to se prostě musí vzít v potaz a já teda za sebe říkám, že předpokládám, že ta změna kurzu nebude. Jestli bude změna ve vedení představenstva klubu, to je možné, protože vlastník posílá zástupce, jak jsem říkal vlastně předchozí otázce, právě do představenstva, takže je možné, že tady nějaká změna může nastat. Já věřím, že tu práci děláme natolik dobře, aby to nevyznělo, že dělám já tu práci, děláme tu práci natolik dobře, že to i vlastník zhodnotí v rámci své politické změny. Super, díky. Máme poslední otázku od Petra. Spíše dvojotázku. První z dotazu. Příští rok úplně 20 let od zisku poháru Českomoravského fotbalového svazu. Chystáte k tomuto výročí nějaké akce? Se na paní Gina Jukla. Tak my chystáme akce. Příští rok bude i výročí založení klubu, protože pro nás to je celkem významná událost. My připravujeme knihu, která by měla mapovat tu historii toho klubu a různých další akce s tím spojené připravujeme, ale v této chvíli se přiznám, že máme daleko významnější věci na starost než přípravu oslav. Ta příprava oslav se chystá, ale ne tak intenzivně, protože ještě chvilku času na to máme. A já abych dodal otázku, jak vůbec vy osobně vzpomínáte na to vítězství v tom českém poháru? Tak pro mě to byl jeden ze zářivých okamžiků kariéry, když jsem mohl být členem toho týmu, který ten pohár vyhrál a přál bych to všem klukům, který dneska u nás v kabině jsou a mohli si ten pocit vychutnat, protože je to něco výjimečného a já doufám, že co by vedoucí činitel tohohle klubu se někdy dočkáme toho, že budeme takhle slavit taky. A úplně poslední otázka od Petra. Co klubu chybí k tomu, aby se pevně zakotvil v první lize a nebyl tím jojo týmem, který se pohybuje mezi první a druhou ligou? Jsou to jen finanční prostředky? Díky a přeji moc, ať se daří. Tak já bych neřekl, že jsou to finanční prostředky. My jsme opravdu s klubem, který je stabilizovan. My jsme dokonce, což tady v minulosti nebývalo zvykem, přivedli hráče, který něco stáli a my jsme investovali do hráčského kádru, do toho potenciálu jako takového, nemalý prostředky. Já prostě vidím opravdu, že náš největší handicap, a to je handicap, který ovlivňuje třeba i 50% toho výkonu, je stadion. Bylo to i v souvislosti s rozhodčím a v souvislosti s výkonem těch hráčů. Prostě ten stadion, my díky němu jsme bráni jako ta bárka, která se potácí po hladině Synot ligy a střejí do vás zleva, střejí do vás doprava. Vy se
potopíte doleva, potopíte doprava, takže každá maličkost nás je schopná rozhodit a ten stadion nám strašně chybí. Ve chvíli, kdy budeme mít stadion a měli bychom mít špatné výsledky, tak pak něco špatně, ale v této chvíli já to vidím sám, že ten stadion je pro nás alfa a omega. A závěrem bych vás asi poprosil každého o nějaké poslední slovo směrem k fanouškům, aby jsme nějak ukončili toto dnešní povídání. Možná ještě k té otázce předtím, ano, co chybí českému fotbalu. Já si myslím, že kromě toho, co říkal Richard, tak nám možná chybí taky trochu toho štěstí. A nějaký závěrečný vzkaz fanouškům? Tak já si můžu... U mě známo, že já si vážím každého fanouška, ať kladního nebo záporního, protože fanoušci dělají fotbal a fanoušci jsou tí, kterým my ten fotbal děláme taky, ale na druhou stránku spousta z nich by si měla uvědomit, že to není jednoduchý ten fotbal dělat v dnešních podmínkách a schánět peníze a udržet ten chod klubu tak, jak je. Nicméně vždycky je to odvisí od výsledků, které v této chvíli nemáme a já s nima souhlasím, že já jsem taky nespokojený. Ale za sebe můžu říct, že dělám všechno pro to, aby jsme to změnili. Pan doktor Staněk? Tak já bych zkázal fanouškům tolik, že kromě toho, že s nimi samozřejmě spolupracujeme, podporujeme nějakou choreografii, nabízíme jim nějaké možnosti cestování za svými hráči právě do těch vzdálenějších lokalit, tak bych jim samozřejmě rád zkázal to, aby ta podpora hráčům a klubu vydržela z jejich strany co nejdéle a abychom jim my taky mohli dělat nadále radost. To znamená, ty výsledky byly takové, že budou naplňovat tím, že skutečně vyrazí v sobotu případně v neděli na dvouhodinovou příjemnou zábavu, která je bude opravdu jako naplňovat štěstím, že vyhráváme, že se daří tomu klubu a velmi bych rád, aby ta podpora skutečně zůstala i nadále a abychom vzájemně našli opravdu jakýsi společný cíl a to je vítězit a ten klub mít v nějaké dobré kondici. Pánové, děkuji vám za váš čas, vaše odpovědi. Na shledanou. Děkujeme taky. Na shledanou.